Skala něco Emilia vorhanden und jetzt hat sitzt Irina Kalle Costa. Proč si nezavolal? Skoro tu tetěře ukáže třeba, ale proč? No, vlastně on mi volal vlastně třeba. A to je vlastně 3 hodiny. To je jedno, my tam jedeme stejně začátek, to už ne, tak. Jo, my tam jedeme začátek. Jo? Jo. Jo. No, třikrát. Jo? Ty jo. Děkuji.